Vítejte u našeho nepravidelného cyklu České národní pokrmy. Nevím, jestli vás stejně jako mě štve, že v souvislosti s českými národními jídly se hovoří o tom, že odrážejí chudobu Čechů. Teda ona je to tak trochu pravda. Ale co pak v naší historii nemáme také něco vznešenějšího? Samozřejmě, že máme. Dnes se podíváme na proslulého a všemi oblíbeného českého bažanta. No ano, Čechy byly už za středověku považovány za zemi oplývající mlékem, strdím a bažanty. Jsou záznamy, že už v roce 1330 si císař Ludvík Bavor do Mnichova přivezl české bažanty a později naši pověst v tomto ohledu posílili Schwarzenbergové, kteří na svých stacích budovali rozsáhlé bažantnice a vyváželi bažanty do celé střední Evropy. Mimochodem, Lucie, víte, proč byly zrovna bažanti tak oblíbení na šlechtických honitbách? Kromě toho, že to je nádherný pták, tak i poměrně pomalu létá. A bylo ho tak lehké zasáhnout tehdejšími nepříliš přesnými zbraněmi. Díky Schwarzenbergům mohl také slavný kuchař Franz Zenker připravovat předkrm z bažantích mozečků. Jedině u nich měl k dispozici stovky bažantů, kteří byli pro tento účel potřeba. Pojďte, Lucie, to bychom si mohli uvařit. No nic, sláva českého bažanta se vrátila v 60. letech 20. století. I tehdejší vedení Československa zjistilo, že zvěřina se může stát výhodným vývozním artiklem. V oficiální československé restauraci Praha na světové výstavě Expo 1967 v kanadském Montrealu patřil bažant mezi vůbec největší hity na jídelníčku a nejcennějším suvenýrem se staly broky, které hosti nacházeli v pečeni. Bylo proto potřeba prakticky do každé porce nějaký ten brok vpravit, aby se host necítil poškozen. Bažant byl pro Kanaďany a Američany symbol luxusu a tak si pečinku z něj náležitě užívali. A i my snad můžeme svůj národní gastronomický panteon doplnit o tohoto vznešeného ptáka.